Čumte na ten bordel za mnou. Zmrtkopárci. Čus zmrdi, vidíte ten traktůrek za mnou? Náhoda, myslím, že ne. A zároveň jsem ti ojel matku. Jelikož nejsem kit, protože mi už bylo 11. Teda teď je mi 11, sorry. Nechtěl jsem ti kecat, doufám, že mi neojedeš, dědu Kemo. Vidíš toho sexy psa za mnou? Toho jsem včera poblil, když jsem se přechlastal z energiťáků a odpanil jsem svoji holku přes Facebook. Jsem v tomhle prostě skill na vztahy, víš to, já taky ne, ale o čem má být tenhle vlog, no já vlastně nevím. Čekuj můj černej dik. Kundo srač, ale chtěl jsem vám ukázat, co jsem včera nakradl za Kauflandem. Dobrý, ne, za to mi daj 20. Takže já vám ukážu to první díldo. To si denně strkám do prdele a je to úžasný. Tohle je obdoba předešlého dílda, ale je dědy. Tohleto je raketová hlavice z Austrálie na pobřeží Somálska. Nějaký hovno bez cukru. Takže už nebudu tlustý prase. Tohohle kundě destrojera jsem ukradl babičce. Mamka mě strestá. Tahle mrtkovina se mi líbila jen barvou, jinak je to sračka, nepijte to, kidi. Protože jsem z toho teď posral pampelišky na zahradě. No kapa. Tohle je moje chcaní, který prodávám na Aukru. XDDDDD. Tohle jsem ukradnul dětkovi před Kaufíkem. Čekuj, ten makroš, tady je odpočet do minometního famfepálu. Ty čísílka dám za 30. Já doufám, že se vám můj diek líbil, určitě dejte lika a komenta. Zatím čus kundus zmrtkopárci.